taky umím být sexy. Ale když už, tak nějak trochu sofistikovaně, ne? Dávačky toho pravýho mezi těma všema hovadama nemůžou ani poznat. Já nedávám. Já se vdávám. Dospělý chlap si prostě už musí přiznat, že má prostě manželku, že jo? Po večerech se uděláte na vybídíčka a už nelovíš nějaký šelmy tamhle v horách. Stejně je to debilní zvyk. Svatba? Ne, unášení nevěsty. No, ale moment, já jsem si myslela, že nevěstu unáší svědek ženicha. Tak svědek ženicha nemusí být chlap, že jo? Ty jsi spíš takovej ten typ tichý nebezpečný mrchy. Já jsem jako nechtěla, aby se mnou podvedl. Vám já udělám koktejl zakázané uvolnění. Co spolu máte? Vy jste fakt jenom kamarádi. My si nemohli ani o malinko jet rychleji. Já tě zavolám! Porno na internetu prej zachrání každý třetí vztah. U nás to taky tak fungovalo. Mě už ty tvý chytrý keci pěkně serou. Jsem daná ani den a už jsem byla. Zakázané uvolnění. Ale tohle to je specifický příběh. Ne každému se to takhle podělá.